on my skin. Thought I was broken, but I'm rising up again. I was just waiting for the moment to arrive. Can you see the flicker, the spark coming to life? Pour gasoline all over me. Are you sure you can take the heat? You can't stop the fire. Tak Aleši, v Přerově zatím 1-2, jak jste spokojen? Tak spokojený celkem jsem, musíme hlavně přemýšlet, aby jsme prostě auto nerozbili a dojít do závody, aby se nám podařilo udělat letos ten titul. Máme dobře našlápnuto a v tréninku jsem byl druhej, první rundu jsem vyhrál celkem dobrým náskokem, v druhé rundě jsem měl trošku kontakt s Martinem, tak jsem byl na mezi. Pak mě zahodil okno a tím jsem trošku ztratil, než jsem z toho okno očistil, a pak jsem dojížděl za ním vlastně a druhý místo mi stačilo. Máte skvěle rozjetou sezónu, takže asi nepotřebujete za každou cenu vítězit. Určitě ne, ale tak samozřejmě na závody jezdíme vyhrávat a budeme pro to dělat maximum, ale ne za každou cenu, abychom se prostě dostali. Celkově Přerov, jak se vám líbí trať Přerovská? Přerovskou tak mám rád, je velice rychlá a prostě vždycky se krát vracím. Přerov má velký skok, máte nějakou strategii na ten skok, jet napravo, nalevo, ubrat, neubrat, skákat, neskákat? Tak vždycky trošku uberu a zase přidám prostě, aby to auto nešlo po rypáku dolů, jak se říká, ale skáču většinou vpravo, ale pokud bude potřeba, tak zatáhnu i vlevo.